čau, já jsem Eli a vítám vás na kanále Pod Vlogy. Právě teď jsem v Špindlerově mlýně, ale i tak si pro vás připravím druhé kolo soutěže o Pinpointy. Po prvním kole vám tady vyběhne taková tabulka mečí, taková tabulka přehled dovede. Z 8 body je to Tom, je to Matěj Čásenský, Jan Matějovský, Lebloch a ještě další tři lidi, kteří z těch kosmáhne kmotu. A pak tady nám ještě měli 5 bodů jako na druhém místě. Ale určitě pokud jste nebodovali v prvním kole nebo jste se nezúčastnili, nic to pro vás neznamená. Těchto soutěží bude třeba okolo 12 tak nějak, nebo možná i okolo 20, takže šance je tam furt velká. Ještě mám pro vás jednu novinku. Od teďka bude ještě bod navíc za to, když typnete správně rozdíl. To znamená, že když typnete 2-0 a skončí to 3-1, znamená, že ten rozdíl bude nějaký o 2, tak od teďka to je plus další jeden bod, nebo typnete 1-0 a bude to 2-1, tak máte další bod navíc. Takže taková novinka od tohohle kola, v tom jednom to nepočítám, ale v tomhle tomu už to bude. No a teď se vrhneme na to, který zápas jsem si vlastně vybral. Bylo to poměrně těžké rozhodování, původně jsem chtěl dát zápas Chelsea Arsenal, jenže to by bylo moc, jakože moc brzo, za dva dny, za dva, tři dny se hraje, to by nechtěl všechno zapikovat, takže jsem se rozhodl, že zvolím zápas druhého kola italské Serie A. Vybíral jsem ze dvou zápasů, Juventus proti Lazio, anebo Neapol proti AC Milan. Nakonec jsem se rozhodl pro zápas Neapol versus AC Milan. AC Milan hodně posílil. Přišel Higuain, Bakayoko a dalších spousta posil. Neapol má zase silný kádr z minulé sezóny. Insigne, Mertens, Callejon, v záloze třeba Milik, jako v záloze jako na lavičce. To je taky síla. Takže jsem zvědavý, jak tento zápas typnete vy. Já vám nebudu říkat, jak byste typoval já, protože je velká šance, že bych to typnul a vy byste to pak typli stejně. Kdo by nevěděl ještě ty podmínky, tí soutěže o FIFA Point, tak se podívejte do karty, tam najdete ten první díl, tak se tam podívejte, tam ty podmínky. Říkám jako, že napíšete stav, který typujete a střelce, takže napíšete třeba Neapol vyhraje 2-1, dva góly Milik a za AC jeden gól Bakayoko. A když typnete správně střelce, máte dva body, ale to všechno se dozvíte v kartě, tam to máte. Takže zápas Neapol AC Milan, napište výsledek, střelce, stačí. Já už to vyřeším. Takže po prvním kole vede ta vede pěti nebo šest bodů, kteří má 8 bodů. Na druhém místě jsou ty samé 5 bodů, je tam asi tak okolo 6. Když taky to je po prvním kole, někdo z vás má 0 bodů, ale to vůbec nevadí, protože prostě to stačí v jednom kole dohnat a už jste zase mezi prvníma 5. Takže pojďte, všichni se zapojte, šance tam furt je. Takže kdo neviděl stará videa, mrkněte se do karty, tam je najdete, nebo do karty, tam je najdete teda. No a já se s vámi učím a u dalšího videa, čau.